Je to tak, dámy a pánové, milí přátelé, vážení posluchači, právě teď začíná březnová dvojka Upiána, pořad, který můžete každou první středu v měsíci poslouchat buď živě, samozřejmě z vysílání Českého rozhlasu Dvojka, nebo přijít přímo za námi sem do Radiokafe ve Vinohradské 12. A já jsem moc rád, že se to opět podařilo, protože minulý měsíc, kdy jsme se ve dvojce Upiána potkali s kapelou No Name, to nebylo možné, znám všem dost dobře známých důvodů. Dnes se tedy opět vidíme i s publikem. Vám veliké poděkování, kteří jste tady s námi v Radio Café, že jste přišli. Naším dnešním vzácným hostem je zpěvačka, muzikantka, skladatelka Aneta Langerová. Děkuji vám, krásný dobrý den. Děkuji vám. Děkujeme, Aneto, že jste si na nás udělala čas. Bylo to těžké rozhodování, jestli přijmout tohleto pozvání, a ptám se ze dvou důvodů. Každý, kdo o vás začne hledat nějaké informace, poslouchat rozhovory, číst si rozhovory dříve nebo později, narazí na to, že jste introvertka. Tak to je jaksi ta první věc. Druhá věc je, jestli často vystupujete tak, jak budete vystupovat dnes s vaším pianistou, klavíristou Jakubem, anebo jestli to je opravdu výjimečné. Je to výjimečné, my takhle často úplně nehrajeme, i když takhle hrajeme dost často třeba doma, nebo když jako skládáme nějaké písně. Tak protože Kuba je vlastně i spoluautor mnoha písní a zároveň producent alba, tak hrajeme si tak jako na kytaru a u piana a zpíváme si u toho, ale že bychom takhle vystupovali úplně pravidelně, to se říct nedá, ale někdy ta příležitost vždycky nastane, tak jsme zde. Za normálních okolností bych řekl, no třeba to dnes bude jenom poprvé a pak takovéhle večírky nebo recitály nebo koncerty budou pokračovat, ale neřeknu to, protože ve vaší kapele mám jednoho dobrého kamaráda a nechci ho připravit o práci. To by nebyl rád. To bych rozhodně neudělal. Mimochodem Ludvíkovi, o kterém mluvím, když jak si dostal lano k Anetě Langerové, tak jsme mu všichni jako gratulovali. Bylo k čemu? No já doufám, že snad jo, že se mu tam líbí u nás. Já myslím, že jsme na něj hodný a že nás má rád a my jeho a už je tam přece jenom, abych teda neříkala nějakou nepravdu, ale těch 10 let už tam určitě bude. Ludvíka Kulicha zdravíme, stejně jako ostatní muzikanty Ludvíka z kapely. Hurá. Ludvíček mi taky prozradil. Já se přiznám, já jsem mu volal a říkám mu, Ludvíku, nemůžeš mi prozradit nějakou takovou, jako nechci drp, jo, nechci bulvár, ale nějakou takovou jako pikantérii nebo jako zajímavost o Anetě, co by se tak dala použít. A on říká, hele, jako nic úplně nemám, ale pak mi přeci jenom prozradil a říkal, ať to na něj neříkám. Ano. Tak to neklaplo. To neklaplo, ale prozradil mi, a mně se to moc líbí, že před každým vystoupením máte společně s kapelou takový jako rituálek, že se jako chytnete za ruce, řeknete si nějaký pokřik a tak dále, že to dopadne. Funguje to? Co to je? Co má splnit takováhle věc? Funguje to skvěle, protože se na sebe okamžitě samozřejmě napojíme a jdeme tam společně, takže my jsme vlastně v tu chvíli jeden celek na tom pódiu, což jsou všechny ty kapely, které hrají a zpívají, tak prostě přijdou a hrajou jako jeden, takzvaně. A tohle to je takový start, je to nějaký signál, je to nějaký symbol, který vždycky odstartuje to soustředění a to, že prostě 2 hodiny budeme teďka od této chvíle na pódiu a někdy taky si říkáme třeba čau na konci, že? To taky, protože jak se hraje a člověk nemá, máme takový sluchátka, že? Od poslechy, takže my se jako na metr neslyšíme, takže na sebe různě gestikulujeme, smějeme se, je to vlastně taková trošku telepatie, jakoby vžívat se do těch druhých muzikantů a třeba mávat. Několikrát se mi i stalo, že jak jsme různě naladění, tak někdy třeba mávám, jakože je to skvělý. Třeba na Martina jako přivu říkám, hraješ skvěle, prostě to je úplně super rytmus a tempo a všechno. A on třeba kolikrát si říká, no teď já nevím, jestli to hraju dobře nebo nehraju, protože samozřejmě spoustu těch gest není vždycky jasných, takže si tak domýšlíme a je to hrozná zábava. Musí to být skvělé, protože znám i muzikanty a kapely, kteří už se mají tak plný zuby, že ani na koncert nejsou schopni jet v jednom autě.
a každý má šatnu zvlášť a tak dále, takže tady to napojení funguje a to je úžasné. Budeme si povídat o kapele, budeme si povídat o koncertování, o písničkách, možná i o jiných věcech, ale teď poprosím o první písničku z těch, které jsou dnes přichystány. Dámy a pánové, živě v Radio Café 12 na Vinohradské, tam patří to číslo za Vinohradskou 12, a pro vás všechny, kteří právě teď posloucháte dvojku, dvojka u piana a Aneta Langerová. Měl oči černé jak stín, co provází mě ve snech mých. Otec stejný jak syn. Chtěl věci temné jak řík, přejít řeku hladových ryb, život klidný nemít. Košilí, myšlenky ostré jak šíp. Dýchá chladné ráno a ví, že věci prosté jsou víc a lásku nezaplatí. Vrací sněhovou plání. Bílý, bílý den už ví, že zlatem svět nezachrání. Aneta Langerová, dnešní host dvojky u piana. A když u piana, tak musíme říct, že na piano Anetu doprovází Jakub Zitko. Spoluautor řady písniček ze zatím poslední desky a nejen. A k tomu se ještě dostaneme, ale teď se... A já se tak trošku omlouvám a vám se to musí vracet jako bumerang, ten rok 2004, ale co se dá dělat, to už tak prostě asi zůstane. Ale já jsem narazil na jeden z prvních rozhovorů, které jste tehdy dala, a v tom rozhovoru jste říkala, že vlastně prakticky bezprostředně po tom úspěchu, po tom vítězství v Superstar, už začínáte mít strach. Z toho zpětného pohledu, bylo to opodstatněné? Byl důvod se tehdy obávat čehokoliv? No, já si myslím, že jako ten strach byl na místě, protože my jsme od té doby začali spolupracovat s mým bratrem Nikolou a vlastně jsme vůbec nevěděli, jako, co nás čeká tady v tom světě té hudby nebo toho, jak se říká, show businessu, tak tomu jsme se chtěli nějak obloukem vyhnout a dělat tu hudbu. Takže jsme začali jezdit na festivaly a spoustu věcí jsme odmítli, které se nám jakoby nezdály, že by byly zrovna pro mě. A tím se nějak sformulovalo a sformovalo to, do čeho jsme vlastně potom nastoupili. A to byla ta vlastní cesta za nějakou autorskou tvorbou a za hudbou, za hledáním kapely, muzikantů, kteří mě toho spoustu naučili, a vlastně projektů, který mě velmi těšili a naplňovali. Tak bylo se čeho obávat, mohli jsme taky skončit úplně jinak. Tak. Je to
A uvědomuji si, že to vlastně může být dvousečné. Je to cesta snazší nebo obtížnější? Že na jednu stranu si člověk může říct, jasně, půjdu na ruku všem těm producentům a vydavatelstvím a všem požadavkům, které na mě teď budou kladeny, a bude to snazší, anebo, a pro vás očividně snazší byla ta druhá cesta, říct si, udělám to po svém, přesto, že to samozřejmě bude znamenat, že ne všude se dostanu. No, pro mě to byla jediná cesta, vlastně, kterou jsem si mohla zvolit, protože mě, kdybych dělala něco, co se mi úplně nelíbí, tak mě je z toho jako doslova fyzicky špatně, takže já bych to asi ani jako nerozdýchala. Takže já mám takovouhle jako zpětnou vazbu, že když dělám něco, co jsem se třeba zrovna netrefila, tak to cítím i fyzicky. Před časem jsem si povídal s naším společným známým Martinem Ledvinou, vynikajícím muzikantem, vynikajícím producentem, a mimo jiné jsme narazili na jednu jeho větu, kdy on jako úspěšný producent a velmi schopný říkal, že u nás v tomhleto malém rybníčku v České republice je extrémně jednoduché prosadit se. Je to pravda z pohledu muzikanta? Tak asi když to někdo myslí vážně, tak si myslím, že vlastně to není zas tak složité, pokud má nějak jako co říct a lidi to zajímá. Samozřejmě to je otázka, jako co jednotlivec, to asi jako je to jinak, ta jeho cesta. Ale myslím si, že jako nejsme tak velcí jako tady v Čechách, aby se nedalo dostat na ten vrchol. Vidíte kolem sebe hodně muzikantů, zpěváků, zpěvaček, skladatelů, kteří stojí za tu pozornost? Vidím spoustu muzikantů, o kterých kolikrát ani není tolik slyšet, ale hrají skvěle, skládají si svoji vlastní hudbu a nebo hrají v jiných kapelách, třeba nemají úplně svoje projekty, ale prostě jsou to skvělí muzikanti, takže ano, stojí. Už tady padlo jméno vašeho bratra Nikoli, který, když to člověk sleduje zpovzdálí, získá nutně pocit, že je úplně vaším stínem, co se týče toho fungování v muzice, v té hudební branži, v té profesi. Ale já jsem nikdy nezjistil, jestli je Nikola muzikant. Je muzikant nebo muzikální a hraje na něco? A Niky je muzikální a skvěle zpívá. Teď si otírá čelo, tak nevím, jestli ho to vyděsilo. Já to na něj prásknu, protože on hrál na flet. No, my jsme všichni vlastně sportovali a zároveň jako my jsme tři děti. Máme ještě starší sestru, ta je nejstarší, pak je Niky a pak o 10 let později jsem já. A rodiče nás vždycky vedli k tomu, abychom vlastně měli jako možnost si zvolit, takže nás vedli ke sportu, vedli nás k hudbě a všichni jsme na něco hráli. Takže já jsem hrála na klavír, na kytaru, segra taky a Niky hrál na flétnu. Akorát u toho dělal ještě hokej na docela vysoké vlastně úrovni a pak si teda ten hokej vybral. A ještě jedna, a tuším, že poslední, pak už se nebudu vracet tak hluboko do pravěku, ale mě ohromně zaujala věta, že jste se ve 14 letech stala součástí kapely, jestli si to pamatuju správně, Spolek přátel Big Beatu, ano, nebo něco takového. A teď jsem si představoval, jako když se řekne přátelé Big Beatu, tak jsem viděl ty zarostlý máničky, chlapíky, kterým prostě mohlo být tak 60, 65, prostě ty Big Beatáci pravověrní v těch džískách. A mezi nimi 14-letá Aneta Langerová. Představuju si to správně? Představujete si to správně. A to muselo být divoký. Byla to škola života, jako takovou vám nikdo nikde nedá zadarmo. Prostě to je jako nejúžasnější, že vlastně jsem byla vpuštěna na pódia už takhle brzy, protože jsem vystupovala od svých 8 ve sboru a na kytarových takových koncertech a potom, když mě slyšel kapelník této kapely, tak říkal, jestli bych s nima nechtěla jezdit po těch klubech. A já jsem si říkala, no tak proč ne, že mám před sebou dospívání, tak to bude perfektní. A vlastně mě kolikrát ani do toho klubu třeba nechtěli pustit, protože mi nebylo těch 15. Ale když jsem potom vytáhla svoji rudou kytaru elektrickou s takovou pákou, prostě, kterou jsem tam strašně máchala, vůbec jsem nevěděla ani, jako co dělám přesně, ale vypadalo to strašně dobře, tak potom mě teda pustili, no. Já jsem si na to vlastně vzpomněl i proto, že jak jste zmínila ty rodiče, kteří vás vedli k té muzice, tak jestli jako tohle bylo doma v pohodě. Že jako jo, já jdu hrát prostě jo, takový band Spolek přátel Big Beatu a jedeme. Jo, asi jo. Já si myslím, že byli rádi, že zpívám a že získávám zkušenosti, tak jako asi každý rodiče. Aneta Langerová dnešním hostem ve dvojice u piana. Další písnička. Jsem zvědav, co to bude. Já tuším, protože ta, kterou jsme slyšeli jako první, je poměrně nová. K tomu se ještě dostaneme. Je ze zatím poslední desky Anety Langerové. Ta deska se jmenuje Dvě slunce. Co budeme poslouchat teď?
A nyní zahrajeme píseň, která se jmenuje Marie, a ta je také nová. Takže dvě nové na začátek. Pak se vrátíme k něčemu starším. Jsem s ní. Aneta Langerová. Nad naší domovinou od rána zní Mariiný pláč. Ruce spíná modlitbou za syna, co do hor sehnal. Bije zvon a nad farou jsou hvězdí Orion bdí. Tiše zpívá lidovou desknou písní. Na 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 na. Jako bouře bez koní, když utichá za hranou siloča, jako tón, když v těle spí a nehybná noc nemá svůj tvar. Lidé jdou zpětou za ní tam na úpatí skal. Dají sílu překlenou hluboký čistá voda, do srdce chycená, každý na své pouti, víra neumírá. Narodíme se znova na konci světa, na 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 na. Světlo a stín dřevěný rám za starým barokním obrazem. Žije příběh, který znám o jedné z tisíce žen. Točíme se v kruzích, syna na rukou máš. Láska je čistá, do srdce chycená, každý na své pouti, víra neumírá. Narodíme se znova na konci světa. Aneta Langerová, náš dnešní host ve dvojice u piana, a s ní Jakub Zitko, který na piano doprovází. My se zvolna dostaneme k těm písničkám a
Především možná k těm, které píšete spolu, protože mě zajímá ten proces vzniku té písničky, ale teď, když jsem sledoval to živé hraní, napadlo mě, měla jste někdy okno? Mnohokrát. Já jsem na to docela specialista. Co se děje potom? Já nevím, já si buď začnu vymýšlet úplně nějaký jiný text, což většinou teda je teda v textu se mi to děje, protože ty naše texty jsou takový košatý a kolikrát si říkám, co jsem si to na sebe zase vymyslela, nebo co jsme to vymysleli, protože je to mnoho a mnoho textu a někdy se mi prostě stane, že se zamyslím nebo se někde zasním a začnu si vymýšlet. No. Je to vtipný, pak celá kapela samozřejmě padá smíchy na zem a nejsou schopni hrát, ale někdy to vyjde i tak, že si to třeba nevšimnou. Jestli jako se zapne, to mě totiž zajímalo, že někdy se může samozřejmě stát, že utečou ty myšlenky někam. A jestli se pak zapne ten autopilot? Jako a člověk najednou zjistí, že už jsme ve třetí sloce třeba a nějak jsem si nevšiml. Jo, asi taky se to dá tak říct, že je to taky docela častý, ale já nevím, já si vždycky tak jako představuju ty texty, které tam máme a vždycky se většinou dostanu na to místo, ze kterého ten text je, anebo o čem ten text je, takže se tak jako přesouvám. A pak se někdy probudím, když jsem hodně zasněná, tak koukám a nevím úplně, kdo jsem, čí jsem, ale spíš se dějou ty okna, to je takový častější. Jaká byla vaše první autorská písnička a proč vlastně k tomu, proč jste k tomu dospěla, že si písničky začnete psát sama? Mě vlastně poradil, nebo radilo mi to hodně lidí, protože člověk je potom takový jako nezávislý, dá se říct, a hlavně to, co běhá každému z nás v hlavě, tak to je jenom naše a je těžký, aby to někdo přenesl do našich úst nebo naopak, aby to přenesl na ten papír a někomu to vysvětlovat je samozřejmě složitější kolikrát. Takže mě pomohli kamarádi, kteří tu hudbu dělali a většinou už třeba svoji hudbu skládali, jako byl tehdy třeba Michal Hruza, který mě velmi jako motivoval k tomu, abych začala psát. A první píseň, kterou jsem napsala, tak byla tuším Jiný sen a potom Malomořskou vílu přímo i s ním ve spolupráci. Funguje u vás, nebo funguje u každého, ale jak přísná je u vás autocenzura? Jako jestli člověk něco napíše večer, dopoledne, v noci, ráno. Říká si, jak to jako vyšlo a ráno to zmuchlá a zahodí. Je to tak, protože ta noc je přece jenom taková milosrdnější. A kolikrát jsme měli pocit s Kubou, že máme skvělou píseň a ráno jsme si to poslechli a bylo to naprosto příšerný. Tak jsme to smazali nebo jsme to prostě nějak na tom pracovali dál, ale ta noc je tady v tom jako úžasná, protože vám dává tu možnost té představivosti mnohem větší než za bílého dne, nebo aspoň teda mě. A potom je samozřejmě ten bílý den, to je takový kontroler, nebo takový, taková ta meta, přes kterou, když ta píseň projde a líbí se nám to i za bílého dne, tak je to docela dobrý. Jak to funguje, když tu písničku tvoříte spolu? Třeba zrovna s Jakubem, je tam nějaká jako první myšlenka, melodie a pak se to nějakým způsobem vrství nebo Kuba napíše text a je hotový a vy to jako seškrtáte. Jakým způsobem probíhá ten proces? No, tak já to zkusím popsat, Kubo, ano, když tak křič, kdybych to říkala špatně, ale je to tak, že my jsme se naučili za tu dobu, co spolu spolupracujeme, což je taky už nějaká doba a je to mnoho let, tak máme takový systém, že každý si prostě udělá co nejvíc nápadů těch svých a potom se dají na tu jednu hromadu a začnou se rozpracovávat. Samozřejmě si vždycky vybírám, co se mi líbí nebo co, kam bych chtěla, aby ta deska nebo to album směřovalo, jaký témata tam mají být. A hodně často se o tom bavíme, ta teoretická část nám jde úplně jako nejlíp s Kubou. To je perfektní, protože samozřejmě teoreticky se o tom hezky mluví, že jo? Takhle u kafíčka a na zahradě, když svítí slunce. Tak se dá říct krásně, napíšeme skvělou píseň. Tam se toho dá jako probrat mnoho a vlastně si připadáme, že už to vlastně máme hotový, jenom prostě nemáme samozřejmě v tu chvíli nic. Ale tak ty nápady tak různě probíráme, třídíme a hodně často to vlastně i na radosti i teďka Dvě slunce, tyhle ty dvě desky, které jsme spolu dělali, tak jsme se hodně doplňovali, což mě překvapilo, že jsme i na těch Dvou sluncích se doplňovali ještě víc, to znamená, že to bylo úplně rozkouskovaný kolikrát. Kuba přišel s nějakým nápadem hudebním nebo měl nějaký námět a mě do té jeho hudby třeba napadaly texty anebo naopak prostě Kubu do těch mých hudebních nápadů.
Na té desce je 13 písniček. Mně se úplně nechce říct to slovo jako odpad, takže ho neřeknu, ale byly nějaké, které se tam nedostaly prostě? Ano, jestli byl výběr z většího materiálu? Bylo jich vlastně poměrně dost, ale jako nějak se nám s nima neloučilo úplně těžce. Jako mám pocit, že přijdou třeba ještě do budoucna, nebo se ještě nějak ukáží, některé písně musí dozrát, tak je prostě necháváme být a zvolili jsme těch 13, o kterých jsme byli jako přesvědčení, že fungují. Jakube, teď se musím zeptat muzikanta, nebo Anetu, poprosím o zapůjčení mikrofonu. Kdo je šéf v kapele? Mě totiž vždycky zajímá, když je středobodem té kapely ten zpěvák nebo ta zpěvačka v tomto případě a je lídr té kapely, frontman. Znamená to nutně, že i šéfuje? Je i kapelník Aneta ve vašem případě? No tak Anet má vždycky poslední slovo samozřejmě, protože je to celé... To je zajímavé, řekne, má poslední slovo, neříkal, má vždycky pravdu. Nemá vždycky pravdu, ale často má pravdu a samozřejmě ona je jakoby lídr, to znamená i vždycky to poslední rozhodnutí je na ní. Jako. Ale potom s takovými těmi techničtějšími věcmi třeba to řeším já s kapelou, s bubeníkem, jak tohle, jako, takže se takhle doplňujeme, jakoby, ale samozřejmě poslední slovo má Anet. Zařve občas? Ne, asi ne, ne. Nepamatuju si, že by někdy... Ne, to ne. Vždycky je to všechno v pohodě a všichni v kapele jsou v pohodě. Jsem trochu zklamaný teda. Budeme poslouchat další písničku, ale to vy jste říkala, že tentokrát nějakou o něco starší, než ty dvě, které jsme slyšeli. Svatá Kordula, písnička, kterou samozřejmě většina z nás už dobře zná, kdyby ne z desek, tak z rozhlasového vysílání. Aneta Langerová. Už se zas v tvých mořích topí, pod hladinou schází den, tak to bývá, tak to bývá. V očích kouš válečných flotil budí mojí klidnou krev, už se slejvá, už se slejvá. Máš plno krás, si můj půlnoční příliv, budeme plout po vlnách, zůstaň tu se mnou. Tam v hlubokých vodách proudem nám podpluje nocí náš katamarán, to my už dávno budem spát. Tam v hlubokých vodách proudem nám podpluje nocí náš katamarán, na něm Kordula bude stát. Svádí boj na širém moři, vášeň jak zpapělý dav, přihlída, přihlída. Škrtneš sirkou a já schořím, luna už svléká černý šat a vlny jste. Vlistenaj. Máš plno krás, si můj půlnoční příliv, budeme plout po vlnách, zůstaň tu se mnou. Tam v hlubokých vodách proudem hrám, popluje nocí náš katamarán. Tam v hlubokých vodách proudem hnám, podpluje nocí náš katamarán, na něm Kordula bude stát.
proudem hná. Popluje nocí náš katamarán, dnes raději zemřít, než se bát. A našimi hosty dnes Aneta Langerová a s ní klavírista Jakub Zitko. Ještě jednou k těm písničkám. Aneto, stále ještě nabízejí muzikanti vlastní písničky? Napíšou píseň a říkají si, tu by měla nebo mohla zpívat Aneta Langerová? Ano, u mých muzikantů se to vlastně docela často děje, zejména třeba, budu jmenovat Dorka Barová, úžasná zpěvačka, violončelistka, také skladatelka, Kuba, tak to víme, to už jsme si říkali. A potom i Martin Kopřiva taky přinesl nějakou píseň poslední dobou, na kterou se teda bohužel nedostalo, ale třeba někdy dostane. Už jsme jich měli opravdu mnoho. Ale u Dorky Barové je to vlastně už docela tradice, že na každé album přinese třeba dvě písně a já si z toho třeba jednu vyberu. Já jsem se vlastně ptal na muzikanty mimo takový ten vlastní okruh, jestli někdo jako před lety Michal Hrůza napíše písničku a ví, že to není úplně pro něj, tak ji nabídne. Ano, to také se děje. Ale ne vždy přijímám, protože ono je to hrozně těžké. Já mám ráda tu vlastní tvorbu z toho důvodu, že mi je opravdu nejblíž. A pak jsou samozřejmě písně, které někdo napíše, má je třeba na svoji desku a chce po mně, abych ji naspívala pouze tu píseň, tak to třeba ráda udělám. Ale zkrátka se mi musí líbit, takže tak. Jste ten typ, co ať rád nebo nerád, ale poslouchá svoje starší nahrávky? Neposlouchám své starší nahrávky, to je za trest. Proč ne? Protože to je za trest. Jako když už, tak to fakt musí být, ale že si potřebuji něco připomenout, anebo si to pustím jednou za hodně dlouhou dobu, spíš tak pro srandu, protože ten hlas se samozřejmě různě mění a člověk, když byl, nevím, mu bylo 17, tak zpíval opravdu jinak než nyní, tak je to takový srandovní, no. Zastavme se u toho na chvíli. Jako, v čem je to? Já chápu totiž, kdybyste řekla, že jako člověk zpívá jinak v 65 než v 17, tak tomu jako rozumím. Ačkoliv znám zpěvačku, která si pouští jako playback jednu svoji slavnou píseň, kterou natočila, ještě bylo 18 a dneska jí 75 a pořád používá stejný playback. Což je poměrně jako zábavné. Ale vám bylo 17, 18, 19... No a dneska je vám pořád málo, že jo? Tak jak se proměnil ten hlas? No, proměňuje se neustále a jako to je, to asi každému se proměňuje, že jo, že má jiný hlas v 17 a mě tak jako jde do těch hloubek teďka, dřív to bylo takový jemný, jak kdyby to byla taková pára nad hrncem a hrozně jsem se toho bála, ale pak já nevím, no, pak jsem se nějak asi rozespívala, či nevím. Ještě si pojďme popovídat o té desce, která vlastně pro mě je pořád ještě nová, ačkoliv vyšla už předloni, jestli se nemýlím. Ale časy jsou, jaké jsou a byly, jaké byly. Jak se vám vůbec povedlo s tou deskou vyrazit do světa? Ono nebylo moc možností ji asi prodat na koncertním turné například. Moc možností, pravda, nebylo, ale i když nebylo, tak jsme těch možností vlastně měli dost, protože jsme nějak si s bráchou a brácha hlavně hodně zabojoval i za naše koncerty třeba minulý rok na podzim, kdy jsme nevěděli do poslední chvíle, jestli samozřejmě nám umožní hrát. A takže se to pořád překládalo. Překládat to už bylo opravdu trochu na hlavu, musím říct. A brácha nám postavil krásnou 20-koncertní šňůru, jak se říká. A vlastně jsme kromě snad jednoho, který se někam přesunul, tak jsme odehráli s celou kapelou, což byl takový zázrak. Ale
těšíme se na to, že tenhle ten rok samozřejmě budeme hrát ještě víc. Jak moc vám to chybělo? Stát před živým publikem? No, vzhledem k tomu, že jsem introvert, tak jakoby já jsem si docela užívala i ten klid, že jsme si taky všichni jako trochu odpočali, protože nám se asi nestalo, abychom jako rok a půl seděli doma a nic vlastně nedělali, jsme pořád na cestách, a což nás baví, těší, ale je to potom v jednom kole. A teď si myslím, že jsme si všichni tak jako odpočinuli a já jsem si potom užívala hlavně takový to těšení se na tu první možnost, že se po dlouhý době opět jako střetnu s publikem, kde ta hudba najednou bude se živá, bude to koncert, budeme pospolu kapela, taky se nám hrozně jako stýskalo i vzájemně po sobě samých, takže jsme měli různé zkoušky a představovali jsme si, že tam jsou lidi a tak, ale bylo taky smutný, no, ale tak jako vydrželi jsme. Čas letí, já poprosím, jestli si zase můžeme poslechnout další písničku, a vy, přátelé, pokud jste si dvojku přiladili někdy v těchto chvílích, tak vězte, že posloucháte dvojku u piana a posloucháte živý přenos z Radio Café na Vinohradské 12 a zpívá Aneta Langerová. Až moře utichne, vlny se přestanou zvedat. Na míle vzdálené hvězdy nás vynesou výš. Bez sebe nechceme nikam už jít. Jak krásné je být milován. Na prázdném poli doutnají vlnová klubka nás dvou. Ty a já jsme částice pevných bod. Stoupáme dál, jak krásné je být milován. Tajemná hudba nás dvou. Ty a já jsme částice pevných bod. Až moře utichne a vlny ustanou v míru, na modré hladině v prostoru okolo nás, a měsíc rozprostře svůj věčný svit, jak krásné je být milován. Poli doutnají vlnová klubka nás dvou. Ty a já jsme částice pevných bod. Stoupáme dál, jak krásné je být milován. Tajemná hudba nás dvou. Ty a já jsme částice pevných bod. Potlesk, který slyší naši posluchači,
patří Anetě Langerové, která je hostem dvojky u Piana, živě z Radio Café na Vinohradské 12. Máte ráda různorodost v životě, Aneto? Miluju různorodost, rozmanitost, zbožňuju. Já se na to ptám stále ještě kvůli té poslední desce, která mně přijde velmi pestrá a když jsem se tak jako podíval a poslechl jsem si, co oni říkají jiní, jaké dojmy z toho mají, tak mě překvapilo, jak různorodé ty dojmy jsou. Jak někdo jí má za takovou jako složitou tu desku, jiný jí má za klidnou a melancholickou, jiný, což vůbec nechápu, napíše, že to je jako nářez a tak. Byl to cíl? Tak naším cílem je asi vždycky jakoby nacházet různé písně, tak aby se to nějak doplňovalo, aby se člověk nenudil, když si to zapne od začátku do konce. A asi by byl nesmysl dělat jednu píseň jako druhou. Takže krom této písně třeba, která tam teďka zazněla, což je Jak krásné být milován, což je taková poklidná balada, vlastně jenom u Piana, tak tam jsou i skladby, kde hraje celá kapela nebo takový malý orchestr nebo zpívá velký sbor. Takže ta rozmanitost tam je, jsou tam jemné písně, jsou tam takové jako rychlejší a kapelní. Především o muzice a o písničkách má být a je, doufám, tenhle ten pořad. Jakou muziku si pouštíte doma, sama, v klidu? Já si pouštím také rozmanitou hudbu, protože někdy si pustím klasiku, někdy si pustím něco staršího. Nám se jednou někdo smál v nějakém pořadu, kdy jsme byli s Kubou jako na návštěvě, tak moderátorka říkala, jakou vy máte rádi hudbu? A my jsme začali jmenovat Depešáky, já nevím, prostě tyhle ty starší kapely a Pink Floyd a podobně a ona se tak na nás podívala, říkala, takže old school. A jakože my jsme, že jo, tak já ty nové věci úplně tak nestíhám, se přiznám sledovat a taky ne vždycky mě něco osloví, takže takový ty starý dobrý klasiky, to je prostě skvělý. A zpátky k vlastní muzice. Jak dlouho ve vás žije deska, když vznikne? Ptám se vlastně na to, jak dlouho člověk žije s tím, že ano, teď prožívám ten materiál, který vznikl pro tyhle ty nahrávky a pak přijde nějaký okamžik a začne vznikat muzika nová. Vlastně možná v tom roce a půl, o kterém už byla řeč, nehrálo se, nevystupovali jste, vznikaly nové písničky? Tak oni vznikají tak průběžně, ale ne, že by vznikly třeba celé hned, to se mi málo kdy stane. Ale nápady nějaké jsou, nicméně já to vždycky tak nechám plynout, ono to odnese čas a v momentě, kdy mám chuť a sílu a vlastně i takový ten pocit, že už si nemůžu pomoct a ty nápady vyloženě buší na ty dveře, tak jim otevřu a začnu se s ním, jako jimi zabývat. Ale je pravda, že mě to trvá hrozně dlouho, jako mě to trvá třeba 4-5 let, než se odhodlám k nějakému dalšímu kroku, protože mám pocit, že to, aby člověk jako mohl něco říct, tak potřebuje taky něco zažít. A ono se jako za těch 5 let přece jenom stane hodně věcí a do toho se třeba angažuji i v jiných jako projektech a tak si to tak prostřídám, abych nezůstala jenom u toho jednoho. A pak prostě přijdou nápady a je to. A je to možná ten okamžik, když začnou přicházet ty nápady jeden za druhým, přichází jich víc, kdy právě to, co už je hotovo, natočeno, odehráno, odžito, jako zvolna odchází? Je to ono, prostě se to vytěsní kvůli něčemu jinému, co člověk asi zažívá? Asi tak. Jako když má člověk chuť na nějakou změnu v životě třeba, tak to je podobný. A jsou to takové etapy, protože těma samozřejmě příběhama žijeme neustále, hrajeme, koncertujeme, takže je máme pořád v sobě. A ono potom, já nevím, je to přirozený jako proces. Prostě si najednou potom řeknou ty nové nápady, že chtějí být na světě. Možná je přirozený proces i to, že pokud člověk není úplným fanouškem toho, kterého interpreta, tak si s ním spojí nějakou jednu píseň. A my takovou teď budeme poslouchat. Pokud správně odhaduji, že tou písničkou by mohla být Voda živá, a jestli jsem správně udržel informaci, že ta by teď měla být na řadě. Vypadá to tak. Dvojka u Piana a s námi Aneta Langerová. Doufám, že nám pomůžete. Budete mít prostor. Tři,
skončí se den a usne má zem, pak na malou chvíli vrací se zpět můj niterný svět, co osud tvůj sdílí. Do všech světových stran, do všech koutů, co znám, volám. Když přichází noc, tak cítím, jak moc tvé světlo mi schází. Promítne krátce svůj stín někde v dálce, tvá duše se ztrácí. Zdá se, nezbylo nic, jenže čím dál tím víc. Ve mně navždy zůstává tvoje voda živá, uvnitř odpočívá čistá důvěřivá. Ve mně navždy zůstává tvoje voda živá, tiše odplouvá čistá důvěřivá. Když končí se den a usne má zem, nevnímám čas. Vrací se zpět můj niterný svět, snad probudí nás. Zdá se, nezbylo nic, jenže čím dál tím víc. Ve mně navždy odpočívá čistá důvěřivá, ve mně navždy zůstává tvoje voda živá, tiše odplouvá čistá důvěřivá. Zkusíte se mnou? Ve mně navždy. Ve dvojce Upia Ivie Aneta Langerová a s ní také Jakub Zitko. Děkujeme. My před sebou máme čas. Dvojka Upiana. Máme čas na poslední písničku, než na ní ale dojde.
a moc se na ní těším, tak se musím zeptat, ale to, co je před vámi, pozvánka na koncert, protože já vím, že je vlastně aktuální zítra, vzhledem k tomu všemu, co se děje. Samozřejmě ano. Probíhá mnoho benefičních, charitativních akcí. Ano, zítra se setkáme spolu s dalšími muzikanty na Kampě, kde bude probíhat taková hezká akce Kultura pro Ukrajinu, takže tam se budou vybírat samozřejmě peníze na podporu Ukrajiny budou se posílat člověku v tísni, takže kdyby se vám chtělo, budeme tam. Třeba zítra. Ano. Děkujeme za tu pozvánku a děkujeme za to, že jste přišla do tohohle pořadu k nám na dvojku. Moc si toho vážíme. Díky za váš čas, ať se vám daří. A teď k té poslední písničce, která nebude z vaší dílny, ale bude to písnička mého milovaného Karla Plíhala. Proč zrovna Karlova píseň? Karla Plíhala já mám velmi ráda a tímto ho velmi zdravím a líbí se mi jeho tvorba, je takovou osobou, která dělá svoje věci a dělá krásné věci, tak bychom rádi zahráli a tím ho pozdravili. Jeho píseň Ráda se miluje, tak jestli tak, tak zahrajeme. Těšíme se na ní. Dámy a pánové, dnes byla naším hostem Aneta Langerová. Já vás srdečně zvu na příště. 6. dubna tady s námi ve dvojce u Piana bude Anna K. nebo 4. května Petr Janda. Od mikrofonu se loučí Jiří Holoubek a teď ještě jednou Jakub Zitko na piano a Aneta Langerová. Taková byla dvojka u piana, Aneta Langerová, Jakub Zitko, děkujeme.